Teď čo, ty demolino? Ty čo? Ty demolko. Čo? Nechá si všechno. Tak, uprav se. Ježišku, to nerozpustí. Cože to může být drost? Mhm. Je to možný. Jo. A nic nemám, veď. Nic nemám. No, ten je tak rozkošný. Teď koukej, jaký hodný ptáčiček, vědný, takový minčo. Asi někde vypadlo, ale kde? Vypad z domova. Jestli je to opravdu drost. Vypad z domova, Šošek. No, koukni se na mě. No, koukni. Tak se furt čistí. Jestli měli tady někde hnízdo, nebo všech neví, no nějak se musel dostat, kubelík. No, hezky se uprv. Ale tohle mě třeba překvapilo. Každý mládě vždycky někam šlo nebo píští, a on vůbec nic. No, říká, že kdyby to byl dravec, tak se chytit nenechá. Že to není. Teď jsme tě ho chtěli dát do nějakýho ochráncům a tam tě nikdo nechce. Teďku ty ho hlídáš, jo. On by chtěl červíky nějaký, anebo mušky, veď. To sám neumím. Tak ho necháme chvilku, jestli přilítne máma nějaká od někud. Jo. Co říkáš? Necháme ho, jo? Bude spinkat. A musíme hlídat, aby sem nepřišla kočka. Jak se furt čistí chloupky. Peříčka. Kukačku krásná, no jo, vyčistí si to. No prosím tebe. No jo. Tak potom mu dáme zase napít, jo? Takže co tomu říkáš? Ty ho hlídáš, ptáčka, hlídáš ho. Hodnej. Tak. Ukaž se nám zblízka. Ukaž. Tak jo.